Maxičku, tam je náš kotel, tam normálně chodíme. Čau, čau, co tu děláš, čau? Tak jo, já jsem se přišel podívat tady na vás. Fakt? Čau. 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 Doufám, že budou dneska kluci tak hladoví jak já. Chybí mi 11 kilo a tady mám oběd. Ale vy si zajděte do food zóny, tam mají parádní jídla. Jsme doma, to je náš hrát tady, nás nikdo volit toho předložit nebude. Pojďme začít za tím, pojďme. Dobrá rozvíška. Tak jo, jdeme na to? Důležitý začátek, pojďme. Tak pojďme, od, jdeme, pojďme. Tady jsem se chtěl vždycky podívat. V kotli to je super, ale tady to je ještě blíž. Ta dráha tady je moc dlouhá. Nacházíme se ve food zóně. Je to celkem těžké pro mě teďka, když mám dietu. A kdybych vás chtěl na něco pozvat, tak bych vás pozval asi na všechno, protože to vypadá všechno skvěle. Nemůžu. Ty tež manželka byla s malým fotbal. Jo. Ten nám dělá pěkně dneska, to se bude dobře oslavovat. Můj nejoblíbenější hráč je Everton a Tanko. Doufám, že dneska dáme aspoň dva góly. Thank you.
nerozpakoval. Celá Ostrava, 2-1 jsme vyhrali a teď si to užíváme tady z téhle strany, jindy tam jste, je to skvělé, dejte se.